Takže teďka si rozbalíme 3DS-ko, který jsem si zrovna přinesl. Dáme záručáček. Krásný červený uživatelský manuál. Je tady takový pakl, více knížeček. Tady máme karty pro rozšířenou realitu. Tam budou nějaký strašně zajímavé hry. Pak ukážu možná někdy příště. Tady je další záruční cosi, přímo asi od Nintendo. Vlastně to samý furt ve stejném, teda v jiných jazycích. Tady další knížička. Základní pokyny ke street pásu a k ní plaza. Tak nějak podrobněž ukážem příště. Upozornění pro rodiče. Příručka rychlého startu s Nintendem. To bude asi Schnell Start Anleitung. Takže to bude to samé v němčině. To samé v čemkoliv to může být. Taky v nějakém hezkém jazyce. Ruština možná. Operations manuál, to bude asi v angličtině, to co bylo na začátku. A tady to bude ve 4 jazycích rovnou. Tak od dokumentů se posuneme dále. Tady teda v krabici to je takhle hezky rozdělení. Tady máme nabíječku. Tady už konečně 3DS-ko. Mám akvu. Taková hezká modrá. Tady vzadu už mám stylus zandaný. Sem pak přijde ta nabíječka. Tady už je vytoužený vnitřek 3DS-ka. Dáme se v krabici, jestli ještě něco zůstalo. Tady to vypadá takový odendávací. A to ještě něco. Jde do kina asi. Do té přijde 3DS-ko a drží mrcha, tak to tam asi držet nemá, doufám.
Ale hezky to cvakne. Takhle to vypadá v dokyně. Sem pak přijde nabíječka. Tady je to ještě takový, že by se s tím něco možná... No, něco se s tím dá. A na co to? Asi na cartridge pak. Tak, co nám ještě zbylo v krabici? V krabici už nám nezbylo nic. Takže to je všechno, co je v krabici od 3DS-ka.